máme malinký. Máme. My to nemáme na poukle, tam by se ti tatínek nevyšel, mamě. Na tebe troubím, nečum. Dobrý den, utrpělo vaše ego? Neutrpělo moje ne? Ego. Tak to zkoušíte klakson, nebo ne? Ne, neskouším klakson. Nevíte, proč na vás troubím? Dobrá, tak třeba odbočujete doprava, znamení rozměny směru jízdy dávat nemusíte. Když jedete, máte v ruce telefon, píšete si SMS-ku, protože jste policajt, tak můžete? Já ne? Ne, a já vám úplně rád vysvětlím. Tak povídejte. Policisté jste ze zákona. To mi nemusíte vysvětlovat, to jsou kraviny. To nejsou kraviny. Stejně tak, jak můžeme hrát s vámi normálně. Já se s vámi taky bavím normálně. Stejně tak, jak máme možnost ovládat radio vysílání. Ano. Tak stejně tak, ano. Ovládat radio vysílání. A co je tam dál napsáno v tom zákoně? Co? Že jako jedete městem a ovládáte si mobilní telefon. Já vím, a já se vás ptám, co je psáno na koně. No nic, takhle to je definované. Fakt jo, ale jakože v případě nějakého služebního nebo něco takového. A já jsem ve službě. Já vím, že vy jste ve službě a vyřizoval jste si služební záležitost. To se dále chce ověřit. Jo, tak no, já si to nepotřebuji ověřovat. Chcete se mnou něco řešit nebo? No vidíte, takže utrpělo vaše ego. Takže dávejte blinkry, jo. Nebo to se nemusí, nebo to taky nemusíte ze zákona, nebo? A vy jste taky jako jenom člověk jako já. Já vím. Občas tam blinkr nedáte nebo dáte. Ano, když držím v ruce, telefon, tak nedávám blinky. Přesně. Přesně. No, to není bezdůvodný. To bylo odvrácení hrozícího nebezpečí. Jedete 15, držíte v ruce telefon, nedáváte blinkry. Já ten zákon znám stejně dobře jako vy. Vy taky. Naschle.